3, 2, no teď. Čau lidi, vítám vás, mám tady otázky, dám jsem na Instagram, takže pojďme si na ně zodpovědět, jsou to otázky ohledně YouTube, takže můžeme jít na to. A jinak se omlouváme za to světlo, točíme to na starém mobilu. Jo. Omlouváme se za to světlo, ale Paťa má nový telefon, takže v případě tomu, jestli byste to nevydrželi, můžete skipnout toto video a my pokračujeme dál. Děkuji. Takže první otázka ohledně YouTube. Jaký je tvůj cíl v roce 2025? Možná, pokud jste si všimli, tak jsem dával na Instagram, že můj cíl je dosáhnout 1000 odběratelů tady na YouTube. Uvidíme, jestli se mi to podaří nebo ne. A doufám, že jo. Další otázka. Proč furt končíš a začínáš? Na to je těžké zodpovědět. Teď už fakt si dělat YouTube, protože několik lidí mi píše, že dělám rap, potom až dělám YouTube, takže já chci prostě dělat YouTube, budu dělat to, co mi baví a nebudu poslouchat ostatní. Neposlouchejte ostatní a běžte se za svým snem. Další otázka. Proč jste s Dominem a s ostatníma skončili? O tom jsem natáčel video, který už není, ale bylo to jednoduché, všichni jsme se rozhadali a pak už jsme se nebavili prostě. Tak to bývá, no. Další video. Bude někdy video ještě s Kubou? S Kubou to nevíme, protože my spolu nechceme natáčet jako. Nebo prostě je to mezi námi takhle těžké ohledně YouTube. Další otázka. S kým máš v plánu natáčet a kde? A jaká je tvoje idol, nebo s kým bys chtěl natočit video? S kým bych chtěl jako fakt celebrita, tak já si možná BDK Dom, nebo prostě nějaký známý youtuber Dodo, MG Fitman, kdokoliv. A s kým máš plánu natáčet? Chtěl bych natáčet s kýmkoliv, s kým bych se poznal. Nebo tak budu moc rád, kdyby někdo chtěl natáčet se mnou. A kde? Asi v Orlové. Asi tak tady někde, no prostě. Jaké máš radši videa, idol nebo počítač? Mám radši idol videa, protože prostě je to lepší, než sedět u kompu, točit reakce a tak. Další otázka. Co tě vedlo k YouTube? Jaká je tvoje inspirace? Co tě vedlo k YouTube? Inspirace je mu BDK Dom, inspiruju se všema youtuberama. Což je, jak je, Dodo, MG Fitman, všechny známí youtubeři. A prostě inspirace, inspiruju se videama a tak jima. Prostě jako, jak jsem viděl minule, jak natáčeli s klukama YouTube, jak jsem tam viděl těch 100 nebo 500 odběratelů, tak jsem si řekl, že to možná bude, že to může být fakt možné a že to jednou můžu toho dosáhnout. Takže jsem si řekl, že si půjdu naproti tomu a prostě točím non-stop a edituju si to sám všechno, miniatury a tak. Takže já bych řekl, že to jsou asi všechny otázky, tak co jsem řekl. A bude to asi vše, takže pokud byste chtěli druhý díl, dejte like, odběr, zvoneček a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize